podívat ještě teda. Pak. A jste ho vrátili, ne? Thank you.
Makej, přidej! Se snažte. Pak, tak pojď, co tenhle. Pak. Teďka to dáváme před sebe, jo? Za sebe to budeme dávat pokud. Tak, pořádně až na prsa. Tak, a teď to uděláme přesně v obráceně, jo? Za sebe. Zase pořádně protáhni tu nohu. Oprav si záda. Protáhni si to pořádně. To mě tady nakopne. A ten se napěstí do voka. Tak, jinak pro vaši zajímavost, dneska máme kilometrický trénink. Tak já vás myslíte, co to je? Taky to nejdobře, viděla. To je odrazová síla. To je jedna z nejdůležitějších sil, obzvláště pro vás u kejsu. Protože ten odraz, to je víc než klasická maximální síla. A nebo to zastavíme. Davide, bych tam pořádku. Kdyby tam vstát, jdeme další. Když někdo budete cítit, že už jste třeba u třetí nebo u čtvrtý unavený, tak radši vy nechejte, než abyste se tam na další zabili. Jo? Opravdu musíte cítit, že tu sílu tam máte na to, abyste tu hrazdu přeskočili. A pracuju rukama, Honzo! Ruce ti tam vůbec nejdou! Nejdou! Tam musí jít ruce, tak, Pavel? Tam se všichni chce jít dát. Tomáši, pak to samý! Nechcete si přestanete prášit. Zase, pozor! Teďka jdeme s mezistokem, no, takže v klidu, skočte si, srovnejte to. Tak, zavadně, jo. Tak, paragraf. Hop, dolů. Zase. Lava, vyspěr, nahoru. Nahoru je lava. Dolů, hop. A nahoru. Dolů. Nahoru. Naproti, jo. Ne, takhle, ale... Vlásek, jenom taky smyta, jenom smyta, jo? Válo, Pavle, čím jít vyšší, tím... Ještě! Kousteme se, pojďte! Ještě na půlkrát, přidáme si jednu vteřinku! Jo, dobrý, jdeme, Širší! Dobře! Pojď, ještě 3 vteřiny, vydrž! Dobrý, fajn, hop, jdeme! Dobře, ještě 4 vteřiny, 2! Jedna, stop, jeden, poslední! Pojď, ještě dvě vteřiny! Fajn! Tak, kluci, dobrý. Pro hodina pauza. Je 10:45. V 11 hodin. To je jak ty lístky, člověče. Aaaaaaah!
třetí rybu porodil. Já vám teďka nemůžu pozvat. Ono tak? Zdravím, Roži. A kam? No, pojďte. Pozdrav do Kutné Hory. Luko! Jo, mi to rychle. Já jsem tam slyšela disco. Pojď. No to je disco. Ale jde někdy tady s počátkem. Já vím, co on si nepočítá. A to jsi mě kvůli tomu vytáhl, abys mě odmítil. Já si tě nevytáhl. Já myslím, že jde na dálku, jako zavrtíme ocáskem. Já jak vidím to, ne? Máte náplás? Zlejdi. Zapdrži. Jde vše, to mrtvola. Jako na to, jak skučil, když to dál nahoru, bych se bál, když si to udrží. Ne, on dělá kraviny, víš, že ten 20. byl jako těžké. Počkej, dotáhneme imbus. Pojď vždycky. A pomolíme. Hele, tohle bys... Úplně se mu nás vaciluje. Pořádko. Tyhle, to musíš posílat, protože to máme hrát. Vedneš ruce sám, dostáváme ještě. Dejchej, musíš toho dechat, ty. Michale, už máte to nebo ještě. Ty dodělá. Teď dodělává. Pojď ještě docela divej, ale na to, že dodělává. Dobrý koč. Pozor, každý může taky odneste to tam do hlavní budovy, jo? To on to nevypadá, že by to ještě něco odnes. Lukáš, Lukáš! Respekt. Ale nejdám pocit. Vylejte si, kdo by těma kolenama.
Dobře! Nejmenší a nejvíc káče na zase. Jsme u něj žít, vole. Já bych mu to uznal. Kdyby to neschodil. Pojď na stranu. Jeden, dva, tři. No, vidíš, on to já se spíš bojím, že Olda je to učil. Tak druhej. Berím toho lepšího, Pavle. Berím toho lepšího. Berím lepšího těch malé. Počkej, zastav. Karno skáka lepší se tam. Tam, no. Tak, tady ten. Dobrý. Počkej. Ale pořádně, skákej daleko. Jeden, dva, tři. Další. Bobane, tady snad ne, ty. Prober se. Jeden, dva, tři. Tak, ještě za Filipa. Ještě jdeš jednou. Počkej na mě, počkej na mě. Můžeš. No co nejdál? Jeden, dva, tři. Dobrý. Káme, vidíte, kam doskákala Sahara. Jeden, dva, tři. Tvojím kulovým botičkám. Je dál na řadě. Pojď, tak pojďte, kuci. No pojďte. Pojďte, Davide, pojď třeba ty. Zastav to, zastav to. Maníku, ty k ním patří, se zíkou. Co tak dále? Hlavně z místa. Tady budou jenom ty, co jsou z místa. Bordel.
Hele, Koleček, soutěžíte? Já vím, že to je tvoje imič, ale vyndej si ruce z kapec, no. Dva, tři, dobrý. Pojď. Ještě patří. Ještě já. Jeden, dva, hezký. Moc pěkný. Další. Hodně. Dobře. Další. Sám to bylo dotak, já to viděl, že ne? Co? Dobrý. To nedá, Pepo, to nedáš. No to musíš skákat ale se značkou, já skákal taky se značkou. Pozor! Jo, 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 nedal nás. Co jste zač? Co jste zač? Nepošlapat čáry. Čup, všichni jsme se to tam tuď. Další, zkuste to natahovat, jo? Nechte rodná zletet. Počkej, pojď sem! Počkej. Hlavně špičku si dej na tu čáru, jo? Špičku a počkej. Takže cítíme to dobré. Pojď. Takže si dej odkusek na tu čáru. Ale dobrý, ty centimetre. Můžeš? Tak pojď. Jeden, dva, tři. Ale začínáme ztrácet, natáhněte to. Bacha. Pojďte. Jeden, dva, tři. No, jo, ale něco natáhnu. No, tak jelej, mámo. Musíte až k těm botám. A pak můžeš pana Jelínka. Jo, fotím tě, jo, fotím tě. Počkej, já se dosud na dvíkáč, mám aerodynamický. To je, musíš být v drezu, to ne, žádný odlehčování, musí být v drezu. Jenomže to měly být skoky, lítat se nesmí, to je zakázaný. Protest. Pozor. Zastavíme značku. Já věřím. Tadyhle máte první, jo? Jeden, dva. Ukaž mi na poražení. Taťko, podívej se. No tak to u nás dávali dorostenci. Moc hezky, to bylo dálka jako prase. Na stranu. Děkuju, pojď. Na tátu, ty patří do kyní. Ne. Počkej. Dobrý den, kolego. Dobrý. Tak, pojď. Pojď. Dobře, Peťa. Jenomže gumovej šváb, no. Šváb brkne. Šváb si brkne. A vy si nemáte rádi Keňu. Šváb si brkne v obice. Ochrany si, Denis si bakal. Prej. To není fér, oni zase vyhráli. Ještě ne. Jeden, dva, tři, hezky. Dobře, další. Další. Tašku, až za ty čáry. Za ty čáry. Můžeš. Jeden, dva, tři, hezky.
Výborně. Tři. Marče, možná. Tak Marčo, teďka tři a pak znova tři, jo? Takže to dáš půjště šest. Jeden. Víc natáhni nohy, víc natáhni nohy. Počkej. Napěj, nemáš nohu na čáře. Tak můžeš. Ale vyhrál. Já se tě nebojím. Disciplína, který netrénuje. Hezky, po bliskoky. Martine, když ty značek to tam tak. Ale jděte metal, na stranu, jděte na stranu, dopadně, bude pojet do maximálního rozpoku. Ale tamto, když nás porazí, tak můžeme mít slevu. Jo. Máme slevu, sleva. Sleva jsme. Co jste? Až na pokyn. Máme taky kolegu, že co? To zábava. To víš, že jo. Já taky jdu podět. Dobře, Ondro, pěkně. Ještě ten první natáhni, Ondro, hned ten první natáhni. Ještě jednou. Taky to měl se milionové. Kolegu, už nemusíš, toho máš 30krát. Bacha! Jeden, dva, tři. A ještě jo. Jenom ještě jednou, jo. Bacha, pozor, pozor. Tady zajď, tohle to už nesmí. Dolů. Pustit. Dolů. Takhle pustit, jako to máš, jenom aby vám to neutklo. A držte si, aby vám neupadl pro vás, jo, jinak. Jenom rukama, netahej to těle. Pojď, zaber. Dost. A znova, skovej jazyk. Ještě, já jdu. Ne tělem, jenom rukama, to je ono, Filipe, zaber, dáš to ještě kousíček. 30 čísel, 20. Dobrý. Dost. Výborně. Dobře. Moc hezky. Ještě jednou. Ještě. Dost. Dobrý. A jdem. Bude rychlejší jak ty, Tome. Nebude. Dobrý. Vím, že to máš dělat chyby. Dobře, Tome, dobře. Zabírej. Show. Pojď. Hop. Dost. Pustit. Pust to dolů. Stop. 7:47 nebo jak. Dobrý. 7:43. Dobrý. A chať se nezamotáš. Ani ve škole. Pravit. Ani doma, sám. U počítače. Dobrý. To tam je hodně rychle. Co? Ty přijdeš židle? Ne, dobrý. Připravit, pozor, teď! Pojď! Dost! Ještě jednou, tak? Dost! Pojď, babku, pojď! Pojď, výborně! Zaber, dobře, ještě kousek! Dost! Ještě půjď, a znova!
Jeď, zaber, vem za to. Vem za to. Ještě a ještě, dobře. Já mám tady. Lenko, to dáš. Pojď. To dáš. Pojď. To dáš, Lenko. Pojď. Ještě? Dost. Ještě do ní. A teď. To dáš. Ještě. Pojď. Zaber, tak. Přitáhnout. Přitáhnout. Pojď ještě. Zaber, Lení. Pojď ještě kousíček. Musíš to dát, drž to, jo! To je on! Jaj! Ale hezky, pěkný to bylo. To ještě to tam hodně, no. Když už to má... No, dobrý, já. Pěkný pokud, neplatí o tom jeden. No, to je jenom to. Do krabice! Do hlavy! Se tetelíme! Ty volno! Ty vrteš na opičky Sony. No, vůbec teď jeď. Výborně. Dálka byla dobrá. Zaměřit se. Byla dobrá míra. Toto je opět minulý sport. Dobře, jeden. Dva, jo. Dobře, jsou lepře. Jak jim ta Marotka prospívá, pane Vždy? Na něj koukám, když ho zabil. Jasně, trošku. To samý, škoda. Tohle je škoda. Máme dva, dobrý je to. Zatím se pořád dva. Tam je brankař tam. Tři, jo. Dobře. Tři. No, jsem kapitán. Pět. Nechtěl by. Vidíš tam, Lono? Dvě ruce máš, Honzo.
Tak, pojďte, pojďte, pojďte! Tancuj! Ještě, pojďte! No, ještě, ruce, ruce, Marko, Marko! Hezky! To znamená, i ten, co prohraje, ještě pojede do další kol, takže každý družstvo ponese třikrát. Startuje se tady. Tady je pomyslná startovní čára. Doufám, že jste pochopili, že jsou tady jakoby vyznačené dvě trasy. Tudíž, jestliže vy startují tady, ne že tady běhnete tam do té trasy, ale poběžíte tady mezi těma kuželema. Tohle družstvo tady mezi kuželema a tím vlajkovým stojanem. Tam je vlajkový stojan, tam je cílová čára. Rozhoduje. První, tak jako fakt první jakákoliv lidská část, teď mu jedno jsem dali od trenéra, která projde startovní čáru, jestli to bude noha, ruka, hlava. Míst nemusí všichni, můžem celý mančat, můžem jeden, dva, tři, čtyři, ale pozor, běží celý mančat. Ticho. A vyběhnout a proběhnout v trasu musí celý mančat. Ono. Dobře, dobře. Dobrý. A poběž se. Super. Co jste? Ono vládí, ale. Hele, můžete ti platit. Uplacený půl. Náš, když tahali, jo, tak jsme se báli, vole, spadnout. Protože nás drželi za všechno, ty ve. A když jsme spadli, tak jsme spadli až na držku. Teď akorát nevím, jestli jsi křičel paráda nebo hovada. To je výkon dvakrát. Jako pak spadnu v super. Nedoběhli, doběhli. Máte vlajku na půl žerdí. A Kenia nevyhraje. Poslední porazili prvního. Gratuluju. Gratulujeme Bulharu. On nemá airbagy a normálně mladýho, vole, která dělá takhle, vole, do zad, vole, to je povolený doping. Taky říkal, jadam, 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 jadam. Pošli si, že si podáte na dálku.
Já se na výšku. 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 Já protože bych se zvedl, já jsem myslel, že ty už se nevede. Zalehnu malý. Děti, pojďte si lehnout na matesi. Ne, na matesi, na jeleny. Pozor, pozor na hlavy. Nevymlouvej se, tak mi ho podržím, já mu ho podržím. Foťák. Láďo, jo? Láďo. Podrž brýle, tátovi. Tak já to radši chytám, jak tady. Ale každýmu stejně. Jo, ale. Jasno. Je dva metry blíž než Tomáš. Tak, začneme, jo? Tak jsem, takže... Dobrý, má značku. Ta, už ji tam dal Petr. Blíž, blíž, blíž. Blíž. 3 vteřiny musíte vydržet po vodohozu, jinak je to přešla. Jo, to už byly 3. Byly to 3, já jsem to počítal. Ahoj, značku. Vidí se, kde to. Kde? Tak to máš v ruce, jak to hoď ty, ne? To je jedno, kdo máte 3 pokusy, to si máte. Míň než Lenka. No, dál to bylo než Lenka. Já myslím, že ne, prosím tě, Vojto. Vojtěchu. To je pěkná parabola. Já myslím, že to je bokousíček dálečka a Léňa. Tam to jde, tam bych to viděl. To hodil přede mě, ne? Nehodil to před... Ano, co to bylo? Nehodil to... Já myslím, přede mě, jak jsme si říkali. Ne, to ne. To je taková sedice, co tady držet. Jsem tady od toho, abych to přede mě. Dobře, Filipe. Filip zase mu kouší čudá. Tak já tam budu stát. Jsi to opřen na zemi, ty. No, opřen a nechal na zemi. Dobar, na srdce. Filipe, to je určitě dělný. Výborný. Já ještě nebyl. To je jedno, hoď to až za ní a je, neptej se, to je... Nebylo to za ní. Co? Nějaký nepro... Ne, ne to.
Skoro. Tak, ale já to již tak budu zavít. Tak já bych šel sem. Takový dítě. Lolika se třetí. Sem. Kýšo, ke mně. Po dlouho třetí nebude, že jo? No, to už je lepší. Tak, první kolo, základní pokusy. Postupujou první, čtyři ostatní jsou poslední. O, dobrý. To jsem mi říkal, tak to mě mrzí. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Proletíš se tady jak pták kamera. Ještě jedna věc. Není to možná. Soutěžíme, kdo tam bude. Není. Ale chci vidět, že se odrazíš. Teď jsou každý krok. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. To je ono, teď ti to vyšlo. Byli tam teda dva spaty. 12,90. Macháček Sebastián. Janata Tomáš. Poslední místě. Prosil bych, aby postali Jirnek David. Chatka přípravky. Thank you.
16, Macháček Sebastián! Pojď si pro cenu. Thank you.
Thank you.